Už jsme to probírali mnohokrát a tentokrát to nebude jinak. Vařte. Vařit je levnější a hlavně máte pod kontrolou, co jíte. Vaření doma je prostě základ a nemusíte se bát, že kvůli tomu strávíte půl dne u plotny. A jak na to? Základ je mít z čeho vařit. Bez menších zásob se ale neobejdete. Při nákupu preferujte potraviny, které mají v kuchyni širší použití. Prostě takové, ze kterých připravíte nejen hlavní jídlo, ale i třeba polévku, omáčky či různé pomazánky. A taky potraviny, které mají delší trvanlivost, ale jsou bez chemie. Takže třeba těstoviny, rýži, luštěniny, pohanku, ovesné vločky nebo třeba jáhly. Sušené koření, sušené ovoce, ořechy a semena, kvalitní oleje i octy a různé druhy mouk. Z konzervovaných potravin to je tuňák a sardinky ve vlastní šťávě, fazole i cizrna, rajský protlak, rajčatová šťáva a rajčata v konzervě a kvalitní džem s nižším obsahem cukru. Z čerstvých potravin ty základní. Mléko, jogurty, sýry, tvarohy, vajíčka a kvalitní šunky. A zmražených je to ovoce a zelenina všeho druhu, třeba takový špenát a fazolové lusky. A taky kvalitně zmražené maso a ryby. Nemusíte doma vytvářet velké zásoby, protože i mražené potraviny mají svou trvanlivost. Záleží spíš na tom, abyste měli doma od každého něco. Nemáme prostor tu vyjmenovávat všechny potraviny, ale máme pro vás radu, kde najít kompletnější seznam na nákup. A to na webu vímcojím.cz. Když máte nakoupeno, můžete vařit. Stačí si jen vybrat způsob přípravy, který vám je bližší. Hodně rychlých jídel vzniká orestováním. Na pánev dáte trochu oleje a orestujete maso nebo rybu. Stejně můžete připravit i zeleninu. A ještě předtím, než začnete restovat maso, rybu či zeleninu, nezapomeňte dát vařit přílohu. A pokud správně zvládnete logistiku celé přípravy, pak vám to zabere zhruba 15 až 30 minut. Další pohodlnou variantou je pečení nebo vaření v jednom hrnci. Obvykle se postupuje tak, že maso lehce orestujete z obou stran, aby se zatáhlo, potom k němu přidáte zeleninu, zalijete vodou nebo rajčatovou šťávou, přidáte koření a sůl. A pak už jen stačí přiklopit hrnec pokličkou a při nízké teplotě dusit zhruba hodinu až dvě podle druhu masa, prostě do jeho změknutí. A podobně je to i s přípravou jídla v troubě. Stačí jenom přiklopit, vložit do trouby, a pak už se o nic nestaráte. A klidně toho uvařte víc, protože co nesníte, to můžete zmrazit. Čas vám také mohou uspořit různí kuchyňští pomocníci. Nemám teď primárně na mysli vaše děti, i když samozřejmě mohly by, ale právě spíše různé mixéry, tyčové mixéry, parní hrnce, remosky, hrnce na pomalé pečení a celou řadu dalších. Co se týče receptů, inspirujte se třeba středomorskou kuchyní. Oproti té klasické české bývají recepty rychlejší a taky výživnější. Nenajdete v nich totiž těžké smetanové omáčky nebo přílohy typu knedlíky, ale naopak počítají se zeleninou, rybami, méně tučným masem a kvalitními oleji. Česká klasika se dá taky různě modifikovat. Třeba taková rajská, kdy použijete jenom trochu 12% smetany a místo knedlíků si uvaříte těstoviny, je taky v pořádku. Když si budete péct kuře, nemusíte si ještě zvlášť chystat zeleninu a přílohu. Stačí to přidat v průběhu pečení ke kuřeti. České risotto obsahuje moc sacharidů, takže část rýže nahraďte zeleninou a masem. A klidně přidejte i trochu fazolí z konzervy. A když už jsme u těch fazolí, skvělé jsou například domácí luštěninové pomazánky. A nemusíte se bát, že by to vaše děti nejedly, oni jsou na ně totiž zvyklé, protože velmi často dostávají ve školce ke svačinám. Pro výrobu takové pomazánky stačí uvařené nebo konzervované luštěniny, bylinky, olivový olej a tyčový mixér. Většina dětí miluje těstoviny a taková večeře je hotová za pár minut. Stačí k těstovinám přidat čerstvá rajčata, mozzarellu a olivový olej. Připomínáme, na kečup zapomeňte. Ten mají sice děti taky rády, ale kečup z každého jídla udělá jídlo, které prostě chutná jako kečup. Pro zpestření občas vyměňte těstoviny za rýžové nudle. Ty jsou bez lepku a rozumí si dobře s tuňákem, brokolicí, česnekem, čili a trochou sojové omáčky. Rychlých a zdravých receptů najdete mnoho v kuchařkách i na internetu a určitě vás uspokojí, pokud si správně vyberete, a to napříč českou i zahraniční kuchyní. Dobré je trochu plánovat a když už nevíte, co vařit, zkuste to jinak. Kupujte sezónní potraviny a hledejte recepty na jejich přípravu.